Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa. A já jsem si po dlouhé době říkala, že bychom si mohli udělat listováníčko, protože mi Ježíšek donesl skvělou omalovánku od autorky Veronika Bolák. A tohle je pro mě jakože úplně nově objevená autorka a má naprosto úžasný ilustrace. Já vám budu povídat v průběhu toho listování, protože tady je 100 obrázků a tyhle omalovánky se jmenují 100 Fantasy Grayscale Coloring Book. Takže je to celkem vypasená omalovánka a je to taková ta čtvercová formátu, ale je menší. Je to třeba proti A4. Je to takovejhle formát menší. A já jsem na tuhle autorku narazila na Amazonu a ona má tam tyhle stovkový omalovánky, ještě další dvoje. Má tam nějaký pop art, jakože v komiksovém stylu, a má tam nějaký portréty, něco woman. Ještě tam pak má nějakou A4-kovou a to má, myslím, taky nějaký ženy, ale mě upoutaly tyhle stovkový a rozhodně je mám na svém wishlistu, protože mě přijdou naprosto geniální. Je tady sice jako celkem tmavej ten grayscale, ale tak nějak já už jsem se naučila, jak s ním pracovat, takže mě přijde na pohodu. Ten papír je tady jakože takovej slaboučkej, ale ku podivu já na prvním obrázku jsem vyzkoušela akvarel, fakt jakože akvarelový barvy, a on ten papír to jakože snes, uvidíte pak sami. Jako ani nějak vyloženě se nepokroutil nebo něco, tak to bylo jako velmi milý překvapení. To je to samý jako ten papír v tom Geometric Pattern, ten je tam taky takový šustivý, úplně slaboučkej. A přitom jako zatím v pohodě zvládá všechno. No, tady to je ten vybarvený obrázek, ještě si ho ukážem, kdo maloval. No, celý to pozadí jsem dělala akvarelem, tak jako jo, trochu je to pomačkaný, ale nepropilo se to nic. Celkem se to vyrovnalo a na to, že jsem tady jako používala i vrstvy toho akvarelu, fakt klasický barvy, ne pastelky, tak jako tak to přijímalo úplně v pohodě tu vodu. Ty ilustrace jsou fakt hezký, trochu mi připomínají takový japonský i styl, fakt mě to baví. Kolem 300, myslím, ta omalovánka stála. Což jako za 100 obrázků, myslím, že i ta cena je celkem příjemná. Zkoušela jsem jen tak jako narychlo pogooglit něco o paní autorce a ani jsem jakože nikde nenašla nějaký informace, že bych ji našla někde na sociálních sítích, ale jako nevěnovala jsem tomu víc jak pár minut zatím. Ty obrázky mě hodně přijdou jak do akvarelova ten grayscale dělaný. Takže i proto mě to lákalo tam hnedka tu vodu vyzkoušet. A třeba na alkoholový fixy, tím, že ty obrázky jsou jednostranný, tak to bude taky fajn. Určitě budu potřebovat zbylý dva díly, to jako je jasný. I
celkem ten pop art, když ono není nikde jako nějaké listování. A na tom Amazonu je jenom úplně, já nevím, 2-3 obrázky, tak nějako, co je vevnitř, takže je to jako, že nákup naslepo by byl. Neříkám, že poletím hnedka dneska si je kupovat, ale mám je tam na seznamu přání. A až zase někdy budu na Amazonu kupovat, tak abych měla poštu zdarma, což je nad 1000 korun, tak si myslím, že to, že je přihodím do košíčku. Protože ty pop-artový mi hodně připomínají plakáty. A taková ta plakátová grafika ingoustama, markerama, to se mně líbí, takový ten styl. Toto je třeba zajímavý. A že ty obrázky nejsou nějak jakože extra veliký. Což mi taky vyhovuje. A líbí se mi i tady takový detail. Nevím, jestli ho zrovna tady na tom uvidíte, já to ukážu na nějakým tmavším, že nejsou ty obrázky až do sváru. Vidíte to? Tady mají takhle nechaný kousíček, což je fajn, že člověk se nemusí snažit tam těma pastelkama dostat se tak až do toho sváru. To mě vždycky rozčiluje. Toto je taky krásné. Takový jako, no, tohle je takový ten můj styl, napůl pohádkový, napůl trochu fantasy. Což já jako vyloženě takový nějaký fantasy úplně nevyhledávám, ale když už to v malovánkách je, tak zase to takový jako prostor se fakt barevně vyřádit a nechat tu fantazii v tom fantazii zapracovat. Já jsem fakt v nich úplně jako vytržení. No a jsme pomaličku na konci. Printed by Amazon Italia, aha. No, tak takhle to vypadá. Veronika Bolák. Tak jo. Já děkuju, že jste koukali. Mějte se hezky, malujte. A třeba jestli vás tyhle umalovánky zlákají, tak ať se vám v nich hezky tvoří. Ahoj. Uvidíme se u dalšího videa, že jo? To je jasný. Čau.